No dobře. Tak byl jedno jeden dauňák, který go. Byl jedno jeden dauňák, který prostě si našel holku ve svém ústavě. Nebo nebyl to ústav úplně, ale prostě kroužek, kam chodili prostě tyhle ty dauňáci. Tak tam našel si holku, ale ty rodiče to museli trošku jako regulovat, protože ty dauňáci mají jako trošku jako větší ten, jako jsou trošku v nějakých věcech necitliví a jakoby rádi fakt mají, jak bych to řekl, vysoký libido. Prostě je, hodně to, ano. Pecky. Jsou aktivní. Dává pecky prostě. jednou si teda vymyslel. Že tvůj tvoje nejlepší pecky by dostala nějaká holka od nějakého. O můj bože. Jednou si... Nadržený dauňác. Ok, go. Jednou si teda vymyslel, že bude... že se svojí milou si povyrazí na chatu, která vlastnila prostě jejich rodina. A chtěl tam prostě s ní prožít romantický výlet plný zatloukání. Mm-hmm. No, rodičům se to moc nelíbilo, že by oni dva spolu měli jít někam takhle sami, ale nakonec si řekli, že teda je pustěj, ale že se jim budou každou hodinu, dokud nepůjdou spát, hlásit, že jim budou prostě volat, jako co je. What's up? Tak... veselý daunovský páreček zašel, vyrazil na chatu. Na té chatě byly prostě necelé 2 hodiny, každou hodinu a správně tak, jak měli, se hlásili rodičům a když jim rodiče zavolali po třetí, tak už se nehlásili. Tak jako si říkali, co jako je, víš co, že se nehlásí. Že jako už je to jako 3. hodina, tak si prostě řekli, že za nima teda povyrazí, bylo to jako od nich asi hodinu. Jasný. Teď vám řekneme něco o těch chatkách, bylo to, jak jsem říkal předtím, na těch hranicích s Německým, Rakouskem. A byly tam jenom 3 další baráčky, jeden nějaký barák, kde bydlel nějaký starý pán, další barák byl Airbnbčko a 3. barák, teda chatka, byly to 3 chatky. Byl to jejich. Byl ten jejich. Yes. A vlastně ten prostřední, ten byl pronajímaný jako Airbnbčko. No a v tom Airbnbčku vlastně bydleli 2 liliputi. To si pronajali prostě oni, aby tam měli prostě nějaký taky romantický víkend, takže si měl chatku, kde v jednom byly liliputi a v druhém byly prostě dauňáci. No a tyhle ty dauňáci si jednou jako by chtěli vyrazit do lesa a potkali tam právě ty liliputy. A nenapadlo je nic lepšího, když vlastně poprvé viděli jakoby tyhle ty lidi malého vzrůstu, že jsou to... mýtický skřípci. A nechtěli si vlastně ujít tuhletu vlastně jedinečnou příležitost prostě vidět na vlastní oči jako skřítka, jo. Tak je čajzli. Chápeš, že seš prostě 35-letej liliput. Nějaký 2 obrovský dauňáci. Tě prostě chytnou během toho, co jdete někam na houby. Bro, to je Attack on Titans. Kámo. Tak je prostě chytli. Kámo, ale to je scary jak svině. Ale my jsme to o tom debatovali, chápeš, že oni se museli prát? Tam musel být nějaký show. Jo, Hej, ty dauňáci, strong a oni jsou silný, prostě no. Jsou zlé, oni nemají ty motorický, takže obejmou a táhnou. Jo. Tak prostě chtěli prostě mít skřítky pro sebe. A vlastně, když vlastně, to bylo v těch 2 hodinách, co tam byli, a když vlastně ty rodiče zavolali, byli už vlastně na cestě tam, tak zavolali ještě jednou tomu synovi s dauňákem a ten jim to zrovna vzal na pár vteřin a řekl jim,
Tati, mami, teď nemůžu, máme skřítky. A típnul to. Co? A oni jako nevěděli teda, jako, co se děje, jako, co to má být. Yeah. No? Když tam jako za další nějakou dobu, hodinu a půl, nebo nějak, tak mm-hmm. prostě jim to trvalo, dorazili, tak tam byly všude nějaké jako hlídky, byly tam prostě hasiči a byla tam německá policie a český nějaký záchranáři. Mm-hmm. Krankenwagen. A říkají si, jako, co se to tady jako sakra jako dělo, víš co? A kus prostě té chatky schořel. Shit. Jo, kus prostě té chatky jako schořel. A když našli, a když tam jako by přišli, tak zjistili teda, co se stalo. Že vlastně od toho jako syna, jako, že ptali se ho, jako, co je. Mm-hmm. Jeho jako duševně postiženýho nemůžu jako zatknout. Takhle jako. A on říká, že prostě s něj vypadlo, že chytli ty skřítky, teda Lilliputy, pardon, a oni si mysleli, že mluví nějakou jako mýtickou řečí a to byla vlastně němčina, tak jim vůbec nerozuměli. Já to asi chápu. Já jako takhle, kdybych neměl pojetí o jazycích světových a slyšel něco takového. Taky bych já byl. Já chápu ten myšlenkový pochod, který museli mít. Ale ta představa, že... Ale svázali je tam a prej je krmili kočičíma granulema. Nevěděli jako co... Žerou jako ty skříci, tak jim dávali tohle. Koukej, je to docela roztomilá věc. Caring. Kámo, dokážeš si představit, ty takhle vězdíš. Kámo, představ si. A dávají ti granule. Ale oni je chtěli nakrmit, oni jenom nevěděli, co jim mají dát, jo. Tak zkusili granule a očividně to jako nešmakovalo, tak byli Jo. A prej se osvobodil ten jeden Lilliput tím, že on měl jako Apple vačky, tak nějak prostě přesto se dá jakoby nějaký to tísňový jako volání se z toho dá udělat. Tak si normálně přes vačky a pilvačky zavolal jako, fízly. Zavolal prostě všechno. Ej, ale jak moc myslíš, že natěsno museli ty daňáci uvázat ty provazy? Zlé, nějak. Myslíš? No. Čím je tam přivázali, kámo? Já ti nevím, myslím si, že by byli úplně jako thorough. Jako nevím. A jako podle mě, chápeš, na něm, na ty Lilliputy nepotřebuješ toho tolik těch provazů, že jo? No, jako jsou malý, já jsem viděl nějaký fight na nějaký benzínce. A taky bych je nepodceňoval. Viděl jsem co, fight jako na benzínce nějaký. No. Viděl jsem fight teďkom v Americe na benzínce, jak se fightil Lilliput s nějakou crackhead. Mamko. S nějakou normální, regular size. Jo, regular size crackheadkou. A crackheadka a dostala? Mo- ne, ona toho Lilliputa berostala. Ona mu dala koleno do hlavy. Ale to je... Mamka mu dá tečku do hlavy a týpek se složil, ale moc jí snažil dávat granáty, takhle. Hele, kámo, v takových poměrech třeba low kick přestává být low kick. Ne, ne. To je prostě na žebra. Jo. Jo. Football kick. Ne, podle mě jako stabilita nebude úplně jejich forte. Určitě ne, ale hlavně chápeš, ne, když pošleš jednu dobrou kopačku, tak ten Lilliput reálně vzletí ze země a poletí trajektory. Kolik, tak když si počkej, vemeš, kolik váží kdy... taky Lilliput třeba? Jako 30, fakt 40, Lilliput? 40 třeba podle mě. Je you getting small. Čuráci, vole. Počkej, midget. Ej. No offense to midgets. Ne, vůbec, shoutout Berrymu. Máme tě rádi, Berry. Jenom hej, počkej, tato ne, starý Berry není... A on není... Není v oficiálním měřítku midgetu ještě. Nemyslím si. Myslím, že on je Shaquille O'Neal u nich. Že? Jo. Ne, Berry má 150. Mm. 150. Jo. Podle mě midgeti začínají 145 ani. Začínají? Ne, jakože jako, níž se stupně. Myslím, že jo.
Něco takového. Kolem 40 kilo. 34. Jaká je vejšková? A mě by zajímalo, kolik můžou měřit jako maximálně, abys byl braný jako liliput. Kolik měří liliputi? Mě 145. V uzavřeném stavu. A to je možná moc. Pouhých 97 mm. Damn. Oh shit. To jsem se okay, hodně trefil. Dwarfism. OK, musíš jo, počkej, co to je, doprdele. Musíš, abys byl braný jako ne. Liliput, oficiálně musíš mít pod 147. No tak to Barry. Barry je out jako... the charts. Jo, o kousek tomu tak. Janis. Big man. Takový, big man. Jo, jo. Shout out Barry, my boy. Má 152, takže není Liliput, nepatří. Jo, Barry je the biggest, ale hele, prezentuje se tak jsem ho tam zahrnul prostě, jo.